děkuju za předané slovo a všechny vás zdravím. Když zde zaznělo, že jsme zase po roce tady, tak jde o to, jestli jsme o ten rok moudřejší, to je vážná věc. Also ich danke für das Wort und begrüße Sie alle. Es geht darum, wenn wir jetzt nach einem Jahr wieder uns hier alle treffen, ob wir auch tatsächlich weiser sind um das eine Jahr. Když jsme si před Vánoci tady v jedné kadeňské provozovně s vedoucím přáli, tak mu říkám, tak pane, zase budeme o rok moudřejší. On říká o rok starší, já říkám, kež bychom byli o rok moudřejší. In einem Kadnerbetrieb habe ich zu Weihnachten den Chef beglückwünscht und er hat gesagt, wieder sind wir ein Jahr älter. Und ich habe erwidert, hoffentlich auch ein Jahr weiser. Když jsme se pak poučili, tak přáli jsme si, tak jsme došli nějak k tomu dalšímu roku, jaký bude, a on řekl, bude to, jak pán Bůh dá. Und wenn wir uns verabschiedet haben, hat er gesagt, das nächste Jahr wird so sein, wie der Herrgott es will und geben wird. S tím člověkem se v kostele nesetkává. Dieser Mensch kommt nicht in die Kirche. Ale v té chvíli jsem jakoby nahmátl ten tep života, že opravdu jsme teda o rok moudřejší zase, když říkáme, že to bude dál, jak pán Bůh dá. Že? Aber in dem Moment war der Puls des Lebens da, greiflich. Wenn man sagt, es wird so sein, wie der Herrgott geben wird oder wollen wird. A tak jsme dneska ráno byla mše svatá v kostele a vzpomněli jsme na ty všechny, kteří před těmi 98 lety 4. března na tom náměstí prostě přišli o život, na ty, kteří byli zraněni, a na ty všechny, kteří byli účastníky tam těch událostí, protože všichni jsou už na pravdě Boží, všichni vlastně. Heute früh bei der Messe in der Kirche haben wir all die, die vor 98 Jahren auf dem Kärntner Marktplatz entweder ums Leben gekommen sind oder verwundet waren und auch auf alle, die da irgendwie teilgenommen haben, weil alle sind schon in der Wahrheit Gottes jetzt. Ten 4. březen před 98 lety bylo úterý před popoleční středou. To je velmi zvláštní den. Vor 98 Jahren war der 4. März der Dienstag vor dem Aschermittwoch. Das ist ein sehr seltsamer Tag. Čte se vždycky na popoleční středu z proroka Joela, jsou tam ta slova s náškem a pláčem, že je potřeba jako tedy vstoupit do té doby a opravdu ta popoleční středa asi tenkrát v Kadani tak byla opravdu nesena, že náškem a pláčem. Zum Aschermittwoch liest man immer in der Kirche aus dem Prophet Joel über das, dass man zum Aschermittwoch mit Weinen und Trauer eintreten kann. Und damals ist es tatsächlich so gewesen, also der Aschermittwoch war mit einer großen Trauer verbunden. A tak my jsme se zde sešli ke společné vzpomínce a ke společné modlitbě za všechny. Papež František, máme to velikánské štěstí, že prostě ti papežové třeba dávají poselství pro ty důležitá období liturgického roku, tak pro dobu postní napsal papež loni na podzim poselství, už pro tu letošní postní dobu, to je úžasné. A tam má dvě takové kratičké věty. Boží slovo je dar a blížní je dar. Obojí je pravda. So sind wir hier heute mit dem Papst Franziskus, wie er in seiner diesjährigen Botschaft für die Fastenzeit gesagt hat und gewünscht hat, haben wir uns alle hier getroffen, um zwei Botschaften zu erfüllen. Und die Botschaften heißen, unser Nächster ist eine Gabe und der Gott ist eine Gabe. Und Gottes Wort ist eine Gabe, Entschuldigung. Pro ty naše kroky, pro tu naši cestu, abychom v tomto světle taky správně viděli blížního, každého blížního a přijímali ho jako dár. Und so sollte Gottes Licht auch für uns ein Begleiter sein, für unseren Weg, damit wir auf dem Weg auch unsere Nächsten sehen, damit wir die Nächsten und
in der Gotteslicht als Geschenk sehen können. Und so lasset uns jetzt gemeinsam beten. Do ty všechny, na které tady na tomto místě dnes zvlášť myslíme. Für all die, an die wir heute hier an dieser Stelle denken. A taky na ty všechny ostatní účastníky těch událostí, protože opravdu už jsou všichni na věčnosti. Und auch auf all die anderen Teilnehmer des Geschehens. A taky na ty všechny, kteří zde odpočívají na tomto svatém poli v Kadani. Und auch für all die, die hier an diesem heiligen Feld in Kaden ruhen. Na zesnulé našich rodin a na všechny zesnulé. Für alle Verstorbenen aus unseren Familien und für alle Verstorbenen überhaupt. Pomodlíme se, Otče náš. Budeme se modlit současně v českém i německém jazyce. Wir beten zugleich Tschechisch und Deutsch, Vater unser. Otče náš, jen si na nebesi, posvěd se jméno tvé, Und zum Schluss hören wir noch eine Strophe vom Feierabendlied und Sie dürfen ruhig, wenn Sie es wissen können, mitsummen oder mitsingen, je nachdem. Danke. So, und jetzt treffen wir uns heute nicht im Schützenhaus, das ist schon belegt, sondern am Heiligentor im Karl IV. Deutscher was bestellt. Da kommen Sie hin und da kriegen Sie einen Kaffee.